Čau, já se jmenuji David a vítám vás u svého nového videa. Lidi, dnešní video bude opravdu pecká, protože jsem tady společně s Peťou, Tomem a Vítou a jdeme společně mrskat. Dneska zahodíme ručky z vrny pleté prskačku, vymrskáme online do marketerku blikačku. Pro jistotu nepřelezem tuhle okresní značku, musíme být všichni doma, než dostane stříkačku. Dneska zahodíme ručky z vrny pleté prskačku, vymrskáme online do marketerku blikačku. Pro jistotu nepřelezem tuhle okresní značku, musíme být všichni doma, než dostane stříkačku. Zvonek už zvoní, stejně jak v loni, mám v ruce svoji mrskačku a testy na covid. Tak kámoško, pojď blíž, tak tradice praví, teď dostanete nášup, abyste byli zdraví. Hele ty hochu, rozestup trochu, metr minimálně, dodržme to formálně. Tak teď tě vymrskáme, snad to nebolí moc, mutací je tu hodně, nechytni žádnou nemoc. Dneska zahodíme rožky, z vrby plete mrskačku, vymrskáme online lídu, marketerku i kašku. Pro jistotu nepřelezem tuhle okresní značku, musíme být všichni doma, než dostanem stříkačku. Dneska zahodíme rožky, z vrby plete mrskačku, vymrskáme online lídu, marketerku i kašku. Pro jistotu nepřelezem tuhle okresní značku, musíme být všichni doma, než dostanem stříkačku. Takže pokud nás chcete podpořit, tak nám dejte vajíčko, zajíčka nebo třeba podepsanou mašli a klikněte dolů na tlačítko lajku. No Víťo, kolik si myslíš, že dají holky lajku? Tak třeba 70 tisíc. No, to je pěkný číslo, takže rozhodně běžte dolů a klikejte. A pokud jste ještě neklikli na tlačítko odběru, tak běžte a klikněte taky. Já se jmenuji David a u dalšího videa. Čau!